mládí se učíme, ve stáří rozumíme. Kdo jste a proč máte tak podivné oblečení? Já jsem Marie Ebnerová z Eschenbachu, tedy byla jsem jí a takto jsme se my ženy dřív oblékali. A proč jsou kolem vás všechny ty hodiny? Moc mě baví ty hodiny opravovat, tak si je beru všude sebou. Kdo to je? Proč je průhledná? Marie Ebnerová. Je, ona se jmenuje jako ty. A co tady dělá? No, to bych se měl zeptat já vás, co tady děláte. To je naše hrobka. Navrhli se mi a postavili podle slavného Panteonu, který stojí v Římě. Rádi si tady na terase pochutnáváme na moravských koláčích a popijíme kávu nebo čaj. Morici, a ty se dětem omluv. Nevšiml jsi, jak nám to tady hezky s rodiči opravili? No jo, koláče, dívám se kolem, odvedli jste tady kus dobré práce a všimli jste si té kopule? A jak to, že vás vidíme? Maruška nás přivolala, když přečetla jeden z mých aforismů. My jsme tady pořád, jen nejsme vidět. Co je to aforismus? Aforismus je krátký literární útvar, no zkrátka krátké čtení. Já jsem jich napsala několik desítek. Vy jste byla spisovatelka? Ano. A co jste napsala? Když jsem byla malá jako vy, tak jsem si psala básničky ve francouzštině, ale babička Fokelová ani tatínek to neviděli rádi. Psala jsem potají a pak jsem šla ven a dělala z nich papírové holubičky a pouštěla je po kraji, aby potěšili kolem jdoucí. A co vaše maminka? Ta vám taky bránila ve psaní. Moje maminka zemřela krátce po mém narození, bylo mi jen 14 dní a mé sestře Friderice 14 měsíců. Pamatuji si maminku jen z obrazu, který visel u babičky. Ale měla jsem štěstí. Má třetí nevlastní máma mou vášeň pro psaní nejen chápala, ale taky mě plně podporovala. A o čem jste psala? Psala jsem o lidech z Moravy, často o chudých lidech. Inspirovaly mě moje dvě hodné moravské chůvy, Pepinka a Anička. Když jsem byla malá, vyprávěly mi nádherné české pohádky. Marie má velké srdce. Neměli jsme vlastní děti, tak pomáhala druhým. Nechala vybudovat školy a chudobince. To je zvláštní, že se o vás neučíme ve škole. Asi proto, že jsem psala hlavně německy. V té době byly Čechy a Morava součástí Rakousko-Uherska a němčina byla úředním jazykem. A byla jste známá? No je, byla a stále je. V Rakousku se o mé ženě učí ve školách. Patří mezi nejvýznamnější spisovatelky 19. století. V roce 1898 dostala nejvyšší rakouský civilní řád, čestný kříž, byla dvakrát nominovaná na Nobelovu cenu za literaturu v roce 1910 a 1911 a jako první žena získala čestný doktorát na Vídeňské univerzitě. Dost o mně. Můj Moritz udělal neuvěřitelné věci a byl také vynálezce. Vynalezl minu s časovým spínačem a přestavěl kus Vídně. Proč jste teď tady a ne ve Vídni? I když jsem trávila hodně času ve Vídni, tady jsem doma. Podívej se okolo, není to tady na Moravě kouzelné? Maruško, Honzíku. Musíme jít. Ještě máme hodně práce. Děkujeme, že se nám tady o to tak hezky staráte. To mi rádi. A potkáme vás ještě někdy? Objevíme se vám pokaždé, když si tady na tom místě přečtete úryvek z některé z mých knih. Můžeme si o tom pak třeba povídat. Moc ráda si přečtu všechny vaše knížky. Jsem zvědavá, jaké to tady na Moravě dřív bylo.